Dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu VCV Sideline. Mým dnešním hostem je bývalý wrestler VCV a zároveň fanoušek VCV a několikanásobný hardkorový šampion Jindřich Kalaš alias Šakal. Já tě vítám. Díky, díky, čau, čau. Jak se sem těšil, prosím tě? Ale byl jsem mega nervózní, já úplně, nevím, když mluvím jako v charakteru, tak je to jiný. Jak říkal Sebastian, že jo, jakoby... Když hraješ ten charakter, tak je to jiný, že jo? Já si myslím, že jsem ukecanej i normálně, ale bojím se, že budu říkat velký pitomosti. Já si myslím, že se nemusíš vůbec ničeho bát a rovnou se do toho pustíme. Fajný. Můžeš mi popsat svoji cestu do VCV Original Wrestlingu a kde jsi vlastně na kluky narazil poprý a jak ses o nich dozvěděl? Hele, já si myslím, že jsem se o nich dozvěděl jako asi přes YouTube, ale jako úplně náhodně. Jo, že na mě jakoby vyskočila... Primiho Farma asi, nebo něco takového. Takže nějaký starší jo. Video, no, jako co vydali. Tak já sleduju si jakoby svým způsobem skoro od začátku. Jo, že si pamatuju, když v elitní skupině wrestlingových znalců na Facebooku, tak tam zveřejňovali právě jako úplný jako začátečnický jako promo nějaký. A já vím, že se jim tam jako všichni smáli, jo, ale já jsem pak jako koukal na ty videa a oni i na té zahradě, jako i když to vypadalo tak, jak to vypadalo, tak stejně prostě... Tam byl ten zápal, že? Jako mě to bavilo jako hned, takže já si myslím, že na mě skočilo nějaký jako video a pak jsem s kamarádem, s Martinem Liskou, ahoj. Trajme. Tak jsem jel, myslím, do všetat možná, jo, tak do všetat nebo no, myslím, že do všetat, tak jsme jeli a tam jsme byli na první show, že jo, tam byl, nevím, snad Ezeny versus Bláhys tam byl, to je snad jediný, co si pamatuju, možná Primi versus Démon. No a prostě jsem tam jako přijel, já jsem z toho byl nadšený. Jo, jakby všichni můžou říct, že to bylo, já nevím, nekvalitní, ale ono to jako, mně to prostě nepřišlo v tu dobu nekvalitní, jo. Protože úplně, já ani teď nejsem úplně kritický jako na všechny wrestlingové společnosti, že bych měl jako potřebu někoho hanit, že tohle stálo za prd, protože já to nedělám, tak ne, proč bych jako jim měl nadávat, že jo. Jo, a jako, mně se to líbilo hned od začátku, že jo. No a pak jsem se s nima jako bavil, asi s Kourou bych řekl. Předtím jsem si i myslím jako s Kourou a s Kubou psal. No a tak nějak jsem pak šel na první tréninky a bavilo mě to jako ještě víc, že jo. Jako, ale všichni mý kamarádi, jakmile zjistili, že je to hraný, tak se na to vykašlali, že to nebaví. Mě to začalo bavit ještě víc, že jo. A jako já jsem si užíval jako každý trénink, že jo. No, takže asi tak bych to viděl, no. Že každý trénink, co si vlastně přišel, ta tvoje euforie prostě jakoby rostla. Jo, protože mně se jako líbil i ten přístup. My jsme prostě od začátku do konce tréninku 2 hodiny v kuse padali a padali a padali. A to bylo jediné, co jsme dělali. Jo? A myslím si, že právě tenhle ten trénink dost pomohl tomu, proč prostě třeba Sebastian, Ezeny, Bláhys, Marvel, Kouda a takovýhle jakoby mají plně, neřekněme, jako nastudovaný, ale že jako plně vědí, co dělají, protože ten trénink byl opravdu jako tvrdý. Já jsem odcházel s modrýma nateklejma loktama prostě. Jo, a myslím si, že jako se to vyplatilo. Jo. Jako, já jsem si to mega užíval. Rozumím. Takže vlastně ty si poznal dobu ještě neodpruženýho ringu, budu hádat. Ano. Tak to jo. A co říkáš takhle, jakoby kdybys porovnal současný ring s odpružením a bez odpružení na těch kovových tečkách? Hele, já si úplně, jako já vím, že to bylo jako kráva, jo, ale samozřejmě, že je to teď jako lepší, jo, ale na druhou stranu, my jsme se učili padat do tvrdýho, tudíž potom, co to bylo měkký, tak jsme měli dvakrát větší jistotu, protože jsme uměli padat do tvrdýho, takže když to bylo pak měkký, tak to pro nás bylo prostě jednodušší a vlastně řekl, že jsme jako uměli padat s prstem v zadku díky tomu. Jo, že prostě u některých lidí vidí, že prostě po 3 letech je ty pády bolej. Pokud tě prostě bolí dělat pády, tak je děláš špatně. Jasně, no. Je v pohodě, jako. Jak říkáš, no, když to bolí po těch letech, co to dělá a je to takhle, tak je to asi někdy problém, jo, jako, no. Ale ono tě to bude bolet vždycky, že jo, to tvoje tělo, i když děláš pády dobře, jo, tak tvoje tělo si pamatuje, že jsi spadnul, jo, takže, ale nebolí tě to jako v tu dobu, co spadneš. Jo, bolí tě to druhý den, jo, že máš prostě naražený svaly a tak, že, což je logický. Ale pokud tě to bolí, že dáš pád a okamžitě tě to bolí, tak je prostě něco špatně. No jasně, no.
Ale my se rovnou vrhneme na zápasníka, wrestlera, který je vlastně tvůj oblíbenec nebo tvoje modla. A proč? No tak úplně, hele, ono jich je jakoby hodně, no. Jako Mysterio byl snad jako hned první můj oblíbenec, protože kdo nemá rád Mysteria, že jo? Prostě pokud nemáte rádi Mysteria, tak jděte domů. Jo, prostě jako Mysterio byl jako i ten první, ale já si doteďka pamatuju, když měl zápas s Great Kalim. A Kali mu začal tahle mačkat hlavu a Mysterio začala týc krev a to byla doba, mě bylo třeba 9, víš co. Že já myslel, že Mysterio je mrtvej prostě, jo. Já myslel, že už se nevrátí v životě, jo. Jo, no a pak jako největší oblíbenec je prostě na 100% John Cena. Jo, to je podle mě jako nehoráznej frajer, jako. Tam nebyla doba, kdybych já mu jako nefandil, že jo. Jo, že potom byla ta jeho Superman éra, kdy on jako porážel úplně všechny. Jo, ale mě to jako nikdy nevadilo, protože jsem jako plně chápal, proč zrovna on vyhrává. Stejně jako plně chápu, proč zrovna teď vyhrává Lesnar s Reincem. Protože jako, proč by toho Cenu měl porazit někdo, kdo potom třeba nebude prosazovaný. Nebo kdyby potenciálně měl být ten člověk prosazovaný, tak bude potom prosazovaný, i kdyby toho Cenu neporazil. Tudíž nemůžeme říct, že ho Cena pohřbil, nepohřbil. Ten člověk se prostě pohřbil sám. Jasně. Hele, vidím, že se de facto shodujeme i na jednom oblíbenci, což je John Cena. Ty jo, neskutečný. Jo, Cena je řízek hroznej, podle mě. A hlavně, jako, když se koukneš na jeho rozhovory a na to, co dělá pro tu Make-A-Wish, že jo, a takovýhle, tak prostě on je ve skutečnosti jako, samozřejmě ho neznám, že jo, ale působí jako hrozně v pohodě týpek, že jo. Když si vemeš, že jo, toho Make-A-Wish, že jo, to je organizace, kde oni chodí za oblíbený hvězdy, chodí za nemocnýma dětma, co se charitativní akce, no, takový. Jasný. Že on chodí navštěvovat děti, co mají třeba rakovinu, že jo, jako jim třeba 8 a on za mě chodí. A on je na prvním místě v největším počtu těch přání udělaných. Na druhém místě je nevím kdo a ten má třeba jako 80 těch návštěv a Cena na prvním jich má asi 400, jo. Takže podle mě to jako o něčem vypovídá, protože lidi řeknou jako, no tak jako má peníze, je slavný, tak by měl dělat charitu, což je podle mě blbost, jo? Jako podle mě by to, že seš milionář, neznamená, že ty peníze musíš dávat někam, jo? To se mi jako na dnešní společnosti docela jako nelíbí, kdy jako, o, ten má peníze, tak ten by měl dávat jako nevím, na útulky, na dětský domy, ne, tak to prostě není. To, že ty vyděláváš víc než ostatní, nedává nikomu právo rozhodovat o tom, co ty s těma penězma uděláš, že jo? Jasně, takže ale to, že Cena chodí na charitu, není tím, že z toho má peníze, protože on peníze nepotřebuje. On to dělá, protože ho to baví, že jo? A že je dobrý člověk, tak. Jo, hlavně si myslím, že to není úplně jako sranda, že jo? Protože když pak vidíš s ním rozhovor, že chodil za 8letým klukem, co měl rakovinu a pak za ním jednou šel, otevřeli jeho rodiče a oznámili mu, že ten kluk je mrtvej, tak jakoby si myslím, že je to dost velký psychický nátlak, takže si myslím, že chodit za nemocnýma dětma opravdu není nic, čím by se zbavil. Jo? Rozumím. Když máš radost z toho, že se s ním jako povídáš, ale rozhodně nemáš jakoby, nevím, nějaký, jako, že by tě hrozně motivovalo jako, a dělalo tě šťastným, že chodí za nemocnýma dětma. Že jo? To není prostě o radosti, to je o nějakým morálním nastavení, který si myslím, že má Cena hodně dobrý a potvrdí to snad každý jeho kolega, že jo? Když se koukneš, co o něm oni říkají. Že jo? Jasně. Ale takhle, zmínili jsme teď ta tvýho oblíbeného wrestlera a mě by zajímalo, kdyby si měl možnost mít svůj vysněný zápas, nebo dream match. Na koho by padla ta štěstina? Je, ale toho bude taky jako víc, jo. Jako sice mám jako nejradši Cenu, jo. Ale třeba já bych chtěl, s Mysteriem bych chtěl zápas, protože by bylo fajn mít konečně zápas s někým, kdo je menší než já. Pak bych chtěl mít zápasy prostě jako s Big Showem, s Brockem Lesnarem, se Strowmanem, prostě s někým, kdo tě jako zahodí, protože já na wrestlingu mám nejvíc rád to hraní a to prodávání těch chvatů. A mi by se hrozně líbilo, kdyby mě prostě nějaký Big Show vzal pod krkem a zahodil mě přes půl ringu prostě. Jo, to si myslím, že bylo, jako u Lesnara bych se možná bál, že mě zabije, jo. Ale jako, myslím si, že by to byla fakt sranda, jo. Jako, fakt bych chtěl mít zápas s někým, kdo je reálně powerhouse jako svině, jo.
Někdo, kdo tě prostě čapne a zahodí tě. Že reálně prostě takový ty obří lidi, jako byl Great Khali a zmiňovaný čtyři lidi, co si no, tady říkal. Já jsem vždycky měl jako nejradši powerhouse wrestling, jo, prostě miluju, jo, s Batistou bych chtěl mít zápas na 100%, Batista je snad asi druhý nejvíc oblíbený prostě wrestler, Edge je taky super, ale prostě jako s Batistou v době, kdy bylo Evolution a on byl jako v nejlepší formě, tak tam by jsem si hodně nechal dát Batista, bomba zahodit se prostě. Jo, líbilo by se mi mít prostě zápas s Mysteriem, protože věřím, že by to s ním byla jako paráda, že on ti všechno jako prodá, je šikovnej, to jsem AJ Styles, AJM, že jo, to je taky největší oblíbenec můj, jo, protože já jsem sledoval pak TNA, jo, a tam AJ jako byl nejvýraznější úplně ze všech, takže jako s AJM taky, protože ten ti zase jako podle mě jako, i kdybys byl největší dřevák na světě, tak díky AJovi budeš vypadat prostě jako zabiják. Jo, ale nejvíc bych chtěl mít zápas prostě s nějakým silákem, co by tam se mnou 15 minut házel vozem prostě. Aby tě bavilo teda. Sice bych se pak už asi jako nezvedl, že jo. A zrovna s Lesterem bych byl asi jako mrtvej po prvním Germanu. Jo, ale jako prostě s nějakým silákem, co by si se mnou jenom hrál, že jo. Já bych tam prostě jenom lítal po ringu, že jo. Pak bych mu nasadil nějaký DDTčko a pak by se mnou zase házel dál. Rozumím, rozumím. Ale nedávno vlastně vyšel ve WCW Sideline perfektní sestřih s KNO neboli Colvinem Online, kde vlastně tvoje postava šakala byla několikrát použita. Co si o tomto sestřihu vlastně myslíš a líbilo se ti, co všechno se jakoby v Colvinem Online natáčelo a dělo? No, tak jakoby, jestli se mi líbilo všechno, asi se mi jako nelíbilo všechno, že jo, jako řekl bych, že nikomu se nelíbilo jako všechno, že jo, furt máš něco, co se ti nelíbí, ale jako ten sestřih jako takový byl úžasný, to podle mě na tom byla vidět jako práce a myslím si, že i ty lidi to prostě vidějí, jo, že i kdyby se na vás kouknul někdo, kdo nezná wrestling, což o což vy se snažíte, že o těmahle rozhovorama svým způsobem, aby to přesně zaujmulo tak, no. I ty lidi, co prostě na to nekoukají, tak ty lidi z toho vidějí, že si s tím někdo dal prostě práci. Jo? A to je obdivuhodný prostě. No. Jako, já bych to nesestříhal, takže jako mně se ten sestřih hodně líbil. Rozumím, rozumím. A kdybys měl takhle možnost, nebo chtěl bys si, aby se třeba Colvinem Online někdy do budoucna i vrátilo? Jo, podle mě byl Colvin lepší koncept, než je teď Pre-Action. Jo, rozumím, ale každýho názora, já jo, si myslím, jako, že bude hezký, jako, když to teď, kluci budou vědět. Teď to Pre-Action, co máte, tak já věřím, že poslední 2 roky, dejme tomu, se VCV nehorázně zlepšilo, jo, a to i na show, že jo, já když tam chodím jako fanoušek, tak mám vyřvaný hlasivky vždycky. Jo, a i přesto, že jsem Bůh ví kdy jako nadával na VCV, tak prostě teď poslední 2 roky nebo rok a půl, že jo, nebo oni minulý rok nebyli moc show, že jo, takhle, ale prostě jako řekl, že se to hrozně zlepšilo a v tom Pre-Action je to teď hrozně vidět. Tudíž, jo, ale v Pre-Action je většinou jenom jeden segment, jakoby, jo, a proto já si myslím, že kdyby se udělalo třeba 15-minutový koluje, kde těchhle z těch povedených segmentů bude víc, tak za prvý, až budete mít víc odběratelů, si tam můžete nasekat reklamy. OK. Jo, a za druhý, jako, že by to bylo jako zábavnější, nebo ne zábavnější, že jo, ale prostě myslím si, že jako teď, když máte propracovaný ty Pre-Action, tak by byl později jakoby čas vrátit koluje a dát těch segmentů o trošku víc, protože je vidět, že teď se u toho prostě bavíte, snažíte a vypadá to dobře, tudíž je podle mě čas vrátit koluje a ukázat, že v tom koluje to může působit stejně dobře. Rozumím. A do toho název Colvin Online zní skvěle, podle mě. Rozumím, rozumím. Ale jsem rád, že to takhle zmiňuješ, jako, a že je vidět prostě názor člověka, který tu byl, v současné době teda není, ale z historického hlediska je to hezký takhle zmiňovat. Ale takhle, jak vznikla tvoje přezdívka Šakala? Hodně lidí by to rozhodně zajímalo. Mě by to osobně zajímalo. To není vůbec nic jako převratného, jo? Ne? Ne, vůbec, jako jestli čeká, že jsem si říkal, že budu jako nejdrsnější šakal na světě jako, a budu psychopat hned od začátku, tak to vůbec nebylo, protože jako mě se v té době líbil hodně The Miz a já jsem chtěl hrát od začátku namyšlenýho idiota, že jo? Což se mi asi povedlo, že ho hraju jako by doteď, až na to, že má trochu psychický problémy k tomu, že jo? Ale přezdívka Šakal vznikla tak, že jsme si povídali s Kourou a já mu říkám, já nevím, jak se mám jmenovat.
já chci něco českýho, ale zároveň, aby jako tomu rozuměli v cizině. A Kouda říká, no tak se škaláš, tak si to jenom pobrať. Mm-hmm. Budeš šakal. No a tak to vzniklo, není na tom žádná věda, byl to Koudův nápad. Takže nic jako by převratného, že to sáhlo třeba jen od té doby, co se přišel a řekli, je, ty budeš šakal. Ne. Že jsi to rovnou přetočila, jako by no, sami jenom, třeba od prvního dobu. No, jenom Kouda přišel jako s tímhle nápadem, že jo. Akorát ze začátku tomu ten charakter tolik neodpovídal samozřejmě, jo, protože se to jako nějak vyvíjelo. Takže ze začátku jsem hrál prostě jenom namyšlenýho blbečka, že jo, zatímco teď s mým současným charakterem, kde jsem prostě psychicky labilní dement, jo, můžu říkat dement. Já si myslím, že to je asi jedno, ale dejme tomu takový psychický šílenec. No jasný, jo. Jo, tak jakoby teď se ta přezdívka k mýmu charakteru hodí o dost víc, než se hodila na začátku, bych řekl. Jo, teď mi to přijde jako skvělý. Mhm, rozumím. Ne, z hlediska jako historie je to hezký, jako když třeba si takhle probíráme ty jména s těma wrestlerama, jak vůbec jakoby k tomu došlo a tak. Je to vlastně hodně zajímavý, třeba Sebastian, který byl nedávno vydaný na YouTube, můžete se lidi kouknout. Tak tam vlastně doporučuji, to bylo dobrý. Tak vlastně tam zmiňoval, jak to vlastně přišlo jako přirozenou evolucí, že vlastně, no, vlastně. Pantheon tam vlastně začal dodávat to Herr Sebastian a že vlastně takhle vzniknul de facto. No, vlastně na to jako Sebastian je dobrý jméno, že je asi jasný, že kdyby se jmenoval Jirka, jo, nebo Adam, nebo Krištof, jo, tak by to asi nebylo jako nějak to, ale Sebastian zní jako podle mě dobře. Jakoby jako rázně. No, jako dominantně. Sebastian je prostě jako dobrý jméno do telky. Rozumím. Ale no, takhle. Jako já bych jako Jindra nemohl vystupovat, že jo. Ale takhle se zeptám, co pro tebe znamenalo vůbec prvně vstoupit do ringu a zápasit? Jaký to vůbec bylo a jak vzpomínáš na svůj první zápas? Já jsem zvracel po zápase. Hele, pro mě to bylo jako úžasný, protože já jsem měl první zápas po 2 letech tréninku až. Jo. Což se mimochodem vyplatilo pro vás všechny nováčky. Jestli chcete mít zápas po měsíci, tak je to prostě blbost. Jo, vy máte rukou život svého soupeře a po měsíci si může být nikdo jistý, že ho nezabijete v tom ringu. Jo. Já jsem měl prostě zápas po 2 letech a myslím si, že se to hodně vyplatilo a myslím si, že můj zápas první byl dobrý. Jo. Já jsem byl já a Bláhis proti Ivanovi, doktoru Popovovi a Sebastianovi. A ten zápas byl podle mě reálně dobrý, jo. Jo? A tam vlastně, tam jsem já prošel heel turnem hned, že jo. Já jsem prohrál a pak jsem zradil Bláhy se po zápase a spojil jsem se s Popovem a Sebastianem, že jo. Jasně. Že jako na můj první zápas jako vzpomínám krásně. Do toho mě tam přijeli kamarádi, i když to bylo někde, ale nebylo to v Mělníku, ale bylo to v nějaký podobný řiti. jo. A tam mi přijeli jako kamarádi, takže to ti hned jako přidá jako sebevědomí. Do toho, jak říkám, mě na tom vždycky nejvíc bavilo to herectví. Jo. Což je podle mě prostě to nejdůležitější, ať jako si říká, kdo chce, co chce, pokud jako neumíš hrát jako wrestler, tak podle mě ty lidi to vidějí, že jo. Jasně, jo. Jo, takže jako já jsem si to užil, ale pak po zápase jsem šel zvracet za dodávku. Bylo to i třeba jako z nervů, nebo prostě z toho, jak jsi tam padal? Z únavy, ona to není jako sranda. Do toho my jsme v té době, mě bylo 17, myslím. Popov byl v té době, bych řekl, jako ve své nejlepší formě. Sebastian je, myslím, o 2 roky starší než já, takže jim bylo třeba 19, 18. Jo, a my jsme byli všichni jsme tam byli jakoby nažavený mladý lidi, takže to tempo toho zápasu bylo docela dost rychlý a ono za zápas 20krát spadnout a 20krát se zvednout a do toho ještě dostávat nějaký rány je dost fyzicky náročný, že jo. Takže nejenom, že jsem měl nervy, ale zároveň jsem byl prostě jako udejchaný, že jo. A já myslím, že jsem se nakonec jako nepozvracel, jenom že se mi jako navalilo a šel jsem za dodávku a pak se možná ani jako nezvracel, ale je to vidět i na záznamu, kdy se tam jako předvádíme já, Sebastian, Popov po zápase a já tam jdu za Sebastianem a říkám mu, do blade. A šel jsem pryč, že jo. Ale zmiňoval si takhle Sebastian a doktora Popova. Sebastian v minulém v rozhovoru, kterým by jsem ho měl, tak zmiňoval tebe a tvoje bydliště v Modřanech, že jste tam trénovali někde na pískovišti nebo kde? To bylo u mě na zahradě normálně. My jsme tam měli pláce, kde dřív byl jako bazén.
Jo, akorát potom se nám opravovala půda a všechen bordel z té půdy se naházel na ten malej plácek, kde byl bazén. Takže my jsme jako si zkoušeli vlastně, jako že jsme vytáhli madrace, že jo, teď bych to neudělal, když vím, kolik stojí madrace, ale teď mi to bylo jedno. Jo, no a prostě jako s dvouma kamarádama jsem tam byl, že jo, s tím Martinem Liskou, jak jsem tady zmiňoval, a s bratrancem. No a tam jsme si jako zkoušeli blbosti, že jo, samozřejmě to byla tragédie, jo, ale už tam jako nějak vzniklo to, že jako, když padáš dobře, tak to, že jako my jsme se tam házeli do toho bordelu a ono to jako nebolelo, když tam jdeš jako s tou sebejistotou takovou, že jako, to máš jak malí děti, když padají, víš co, když si neuvědomuješ, že tě to může zabít, tak ti to je jedno, prostě. Mm-hmm. No, vidíš, že malý dítě, když jde, spadne z klouzačky, máma je z toho prdeli, ale dítě ti je to jedno, protože dítě si neuvědomuje, že se mu může něco stát. No, jasně, a tak to bylo u nás na zahradě, že jo. Já jsem si neuvědomoval, že to pak jsem zjistil, že v těch dřevech, do kterých padáme, jsou rezavý hřebíky, že jo. No, ale skákali jsme do toho stejně. Uí. Jo. Jasně. Hele, takhle, za svou kariéru ve VCV, co jsi byl, tak jsi byl nespočetněkrát hardkorový šampion. Nespočetněkrát šestkrát. Naplňoval tě vůbec takhle hardcore až tak tolik, že jsi prostě furt šel po hardcoreu? Nechtěl si třeba někdy být VCV šampion? Hele, já jsem upřímně nikdy neměl rád hardkorový wrestling. Vůbec nikdy, ježiš, mně to přišlo úplně... Teď on je rozdíl mezi tím, když vidíš hardkorový Mick Foley versus Edge, prostě, jo. To je jiná liga, ale jako takovej ten hardcore, co dělá třeba Viking, tak mě to svým způsobem jakoby štve, jo, protože John Moxley třeba je skvělej a dělá ultraviolenty. Ale ty, když se koukneš na většinu těch ultraviolent společností, tak to jsou reálně tlustý, neschopný lidi, u kterých vidíš, že dělají ultraviolent z jednoho prostého důvodu. A to je ten, že oni by normální zápas nezvládli, protože by nikoho nezajímali. Jo, to je můj názor, jo. Já obdivuju, že to zvládnu, jo. Já bych ultraviolent bych asi nikdy nedělal. I když jsem měl zápas v Polsku, tak mi chtěl soupeř dupnout na záda se zářivkou a já jsem ho poslal do pryč, jo. Že mi nikdo prostě zářivku nikam dávat nebude, jo. Ale jako hardcore jako takovej ten klasický no disqualification match, tak to mě taky nikdy nebral, já jsem chtěl dělat single matche, ale pak jsem prostě začal mít jako hardcory a to jsem měl jako s Marvelem, s Coldou jsem měl zápasy a to mě jako začalo bavit, protože mi najednou jako přišlo, že v tom single match je prostě složitější, jo. V hardcoreu ty máš plno času a vlastně selling za tebe dělá ta zbraň. Mm-hmm. Jo, ty někoho švihneš jako židlí a on si prostě jenom lehne na zem a vypadá to hustě, protože dostal ránu židlí. Ale když máš normální jeden na jednoho zápas, tak prostě musíš umět. Jasně. Ale jako mě pak hardcore hrozně bavil, že jo, díky hardcoreu jako vzniknul můj současný charakter šakala, že jo, a hodilo se to k šakalovi ten hardcore. A jako hardcore mě pak bavili, protože mi přijde, že jako třeba dřív, jako na začátku ve VCV, když byl Kuba a Skalý byl, myslím, jako hardkoroví šampioni, tak to bylo jakoby všechno takový jako na jedno brdo. Ale potom si myslím, že jako jsem začal mít jako hardcore já s Marvelem. To nemyslím, jako, že bych byl nějak úžasný. Jo. Hlavně to není jako moje zásluha. Jenom. Jo, ale jakmile jsme začali mít jako zápasy s Marvelem, tak mi přijde, že jsme začali vymýšlet čím dál tím víc jako blbostí, co jde jako udělat. Že prostě, že jsme se jako toho nebali, že můžeme prostě položit na dvě židle žebřík a na to se hodit. A že potom se to jako postupně stupňovalo a lidi začali dělat prostě víc a víc jako nebezpečný spoty nebo dobře vypadající spoty. Mm-hmm. Jo, takže potom, i když jsem hardcore titul ztratil a měl ho třeba muset, tak i ten muset potom jel prostě ten hardcore v nějaký vyšší úrovni, než byla dřív, bych řekl. Jo? Mně se to jako líbí, protože mi přijde... Já nevím, je to takový vydřený ten hardcore zápas, jo? Ono to jako, jo? A je taky vtipný, že jsem jako, většinou jsme s Marvelem měli jako hardcore zápasy, ale po show jsme byli jedni z mála, co nebyli zraněný, jo. Takže jako, asi velký štěstí spíš, jo. Já bych to usuzoval taky tomu štěstí, no. Jo, ale jako hardcore mě bavil, jako, mně v tom přijde prostě jako taková silnější jako emoce, bych řekl, jo, teď v ultraviolentu mi nepřijde prostě emoce, protože je to jenom o tom, že třískáš někoho zářivkou a vlastně vůbec žádný příběh nevyprávíš.
ale v hardkoru, který prostě stupňuješ, kdy na začátku se jenom perete, pak jdete ven z ringu, tam se perete, někdo vytáhne židli, švihne ho židlí, chvíli dominuje tou židlí, pak si přinese prostě další věc, ale soupeř mu ji sebere a prostě postupně to stupňuješ a skončí to tím největším spotem, kdy prostě Jeff Hardy skáče Swanton Bomb z žebříku. Jo, takže jako mně se hrozně líbí jakoby psychologie hardkorového zápasu, pokud je dobře napsaný, dobře udělaný. Jo, ale třeba Ultraviolent je podle mě jako jak který, jo, já chápu, že to lidi baví, že jo, ale já bych to v životě nedělal. Jasně. A co ten WCW titul? Chtěl jsi být někdy WCW šampion? Ne, to má jenom Virzignové. Ne, jako... A tak jako asi určitě jsem mě chtěl, ale já jsem nad tím jakoby takhle nepřemýšlel, jo? Že jakoby, já jsem totiž hardcore nebral jako sekundární titul, protože podle mě titul nedělá šampiona, šampion dělá titul. Uh-huh. Tudíž pokud by hlavní šampion nebyl dobře prezentovaný, dobře se neprezentoval, tak mu je přece úplně k ničemu, že je hlavní šampion. Jo? Zatímco když třeba hardcore šampion dokáže sám sebe prezentovat tak, že má největší reakce na show, je nejchválenější v kolu je a takovýhle, tak přece jako je jedno, jaký máš titul, dokonce je jedno, jestli vůbec máš titul. Jo, teď já nevím, když měli Sebastian a Koda spor a měli Last Man Standing na Mega Show, myslím, tak tam snad vůbec o titul nešlo, že jo, a i přesto to byla, řekl bych, nejzajímavější storyline toho roku, že jo. Mm-hmm. Jo, takže já si myslím, že to úplně není o titule, že jo. Samozřejmě bych jako WCW titul chtěl, že jo, no, samozřejmě získám, že jo, jako, jo, no, se nebojte, že jo, ale jako samozřejmě jsem chtěl, že jo, protože každý chce titul, jo, ale jako nebyl to úplně nějaký jako velký goal, protože já jsem si jako ty hardcory užíval, do toho v těch hardcore zápasech jsem hodně zápasil jakoby s Marvelem, já jsem měl snad 5 zápasů s Marvelem, že jo, a to je úplně úžasný kluk, jo. To je prostě pořekadlo, s nejlepším kamarádem máš nejlepší zápasy, protože s nejlepším kamarádem se nebojíš si dát do držky. Mm-hmm. Jo? A to byl prostě přesně příklad Marvela. Jo? Takže jako WCW titul bych chtěl, ale jako není to úplně nějaká priorita, protože si myslím, že jako když sám sebe dobře prezentuješ, tak ten titul svým způsobem nepotřebuješ. Ale tvůj charakter by ten titul vždycky měl chtít. Rozumím. Že vlastně není to jakoby ta podstata, za kterou ty si vlastně šel. Prostě získal si titul, řekl jsi, jo, dobrý, splnil jsem si třeba nějaký sen. No, splnil jsem si sen, ale tak zase jako ono s tím přichází odpovědnost, prostě musíš jakoby se víc prezentovat, když jsi šampion. Pro mě je hardcore jako hrozně důležitý, jo, jako mně se ten titul líbí, do toho přicházet s titulem, ono to ejo, najednou se zvedne, jakoby nejsi tak nervózní, když přicházíš s titulem, jo, protože když přijdeš jako bez ničeho, tak musíš spolíhat prostě, nevím, na tvoji interakci s publikem, mm-hmm. Když přicházíš s titulem. Tak takhle zvedneš titul, 3x zakřičíš, já jsem šampion. A to je všechno, co ti stačí. Jo? Jasně. Jo, a hardcore je pro mě důležité, já ho měl 6x a myslím si, že muset s Vikingem se začínají blížit. Takže jestli mě někdo překoná, tak vám přijdu na kopat brdel. Ale skočíme do nedávné doby, a to roku 2019, kdy si s Rikerem, Vikingem, tvořil tým, frakci a verzi. Jaká byla vlastně podstata tohoto týmu a chtěl si, aby tato frakce byla lepší než samotné Království hříchu? Hele, teď to bude možná trochu kontroverzní, ale já to řeknu takhle. Království hříchu nikdy nebylo dobrý. Jo, jako, to se na mě jako nezlobte, že jo, klidně si to vystřihněte potom. Ale Království hříchu nikdy nebylo dobrý. Jo. A verze, já jsem to bral jakoby... Takže já jsem myslel, že já jsem byl hrozně zklamaný z toho, že to skončilo, jo? To byl jako, k tomu se asi dostaneme, to byl jeden z důvodů, jako i proč jsem jako odešel potom. Ježíš, potom jsem mluvil, se tady rozbrečím, ty vole. Jo, prostě averze, mně se líbilo to, že já jsem jako kápo, ale tím prosazuju prostě i toho Vikinga s Rikerem. A Riker vypadal, že jako ho to svým způsobem sere, že tam vůbec je. Přitom on byl v té době nováček a jemu to přesně jako mělo pomoct v tom, že může mluvit, ale není ten hlavní řečník, tudíž se nemusí jako cítit trapně a může se pouze vyvíjet, že jo. A mně se prostě líbilo, že jako v dnešní době, kdy jako ty spojenectví nebyly, byl maximálně prostě Kouda spojený se Sebastianem, že jo.
a dřív bylo jako království Říchů, ale to bylo už jako hodně dávno. Zatímco teď v téhle době vznikl tříčlenný tým, jo, a ten tým měl podle mě dominovat celému VCV klidně 2 roky. Jo, protože tím by se prostě prosadili všichni, jo. Dejme tomu, že prostě my bychom prostě všechny drancovali, jo. Já bych vyhrál VCV titul, jo, a byli bychom nejdominantnější frakce, jo. A to by donutilo ostatní wrestlery se spojovat, i když se nemají rádi. Takže by třeba Ezeny se musel spojit se Sebastianem, aby nás porazili, i přesto, že se nemají rádi. Jo, ty jejich charaktery, mm-hmm. že měli spolu spory, to samý Kouda, Sebastian. Jo, a najednou by prostě z toho vznikla podle mě obrovská storyline, která se dá natáhnout prostě na 2 sezóny. Jo, takže prostě si myslím, že jako kdyby po těch 2 letech, co já bych tahle jako dominoval, přišel nějaký face, jo, třeba Patriot, klidně Muset, prostě nějaký z těch jako novějších, mm-hmm. který by nakonec byl po těch 2 sezónách první, co by zvládnu odolat tomu, že tam Viking s Rikerem nabíhají, a pak odolal by všem šakalovým podvodům a pak by mě ještě čistě porazil, tak by přece byl prosazený jako kráva. Hmm. Jo? A tahle jsem si to jak představoval a najednou to bylo jako utnutý a mě to jako... A to není jako, že by mi to srazilo ego, mě to jako reálně jako mrzelo, jako fakt hrozně jako... Asi mě nikdy nic víc tak nemrzelo, jako to, že se zrušila averze, protože my jsme do toho měli zápal, my jsme si jako udělali prostě trička svoje, my jsme si vymýšleli, jakýkoliv segment jsme měli dopodrobna jako vymyšlený a mě to prostě, nevím, mě to přišlo jako kudla do zad, protože v tom kolu je si myslím, že jsme byli jedni z mála, který ty lidi zajímali, jo, myslím si, že ty naše segmenty byly prostě kvalitní, byl v tom příběh o tom, že šakal je hajzl, který zneužívá Vikinga, ale na Rikera je překvapivě hodnej, jo, tudíž tam postupně mohla vznikat prostě frustrace Vikinga vůči nám dvou, tudíž postupně prostě po tom, co bych já prohrál třeba ten titul, tak by nás zradil Viking by nás sesekal v oba dva v handicapu, tudíž opět by to prosadilo Vikinga, že jo, mm-hmm. takže už bychom měli prosazenýho toho, co mě porazí o titul, pak bychom měli prosazenýho Vikinga, který by nás sesekal oba a nakonec by mě zradil i Rikera a porazil by mě i Rikera, takže by byli prostě prosazený 3 lidi. Jo, a to podle mě byl prostě dobrý nápad, který se měl prostě uskutečnit. Jo? Rozumím. Nevím, jo, jako vytvořit tým a zrušit ho za 2 měsíce je podle mě blbost prostě, no. Mm-hmm, chápu. I jak se vlastně musel cítit po tomhle. Ale zmiňoval jsi tu Marvela a Coldu. Tví 2 největší rivaly za dobu působení ve VCV. Jaký je mezi těmito wrestlery rozdíl? A jak vzpomínáš na Marvela? I Marvel je úplně úžasný týpek, jako to je úplně jako, tam není žádný ego, namyšlenost, nebo to je prostě čistá ruše ten kluk, jo? Jo, to je prostě jako, hele, rozdíl mezi ním a Coldou je jako ve stylu zápasení, jo, jako Marvel je prostě Lucha Libre týpek, který má rád spotfesty, prostě velký skákačky a takovýhle, zatímco Coda je prostě old school tvrdák, že jo. Jo? A ani jedno není špatně, o tom je ten wrestling, proto je to tak krásný, že každý dělá jiný styl. Jo? A s Marvelem jako... Ne, s Marvelem to bylo úžasný, protože Marvelovi řekneš, hele, hodím tě na připínáčky, on, tak to dobře. To. jo, i všechny ty jeho, jako, jak on mluví, je úplně úžasný, já si hojka pamatuju, kdy jsme měli zápas někde prostě. A bylo tam plno židlí, já jsem si ho vzal na záda a teď tam řvu na ty lidi, tohle se ti bude líbit. A Marvel mě doucha, ne, nebude. jo. No a s Coldou je to zase... o dost intenzivnější ten zápas, bych řekl, že s Marvelem je to jakoby taková sehraná sranda, i když máš hardcore, tak je to taková sehraná sranda, kde si navzájem ocelujeme všechny chvaty, že jo, takovýhle, a je to jako prdel. Ale s Coldou je to prostě jako bitka prostě, jo, a cítíš prostě, že když ti dává úder, tak ti ho jako reálně dává, protože bo reálně, jo, neurve ti čelist, ale o tom je jako wrestling, že jo. Furt je to simulace boje, jo. Tudíž pokud jako někdo si myslí, že je to nahraný tím způsobem, že jako se nic neděje, tak je to prostě blbost, jo. Prostě
pokud neumíš dávat loket tak, aby vypadal pravej, tak ho radši nedávej. Jo? Ale Kouda prostě ti veme hlavu a dá ti prostě pěstí. A ono, když ti při zápase někdo udělá tohle, tak tě to přece jako nemůže bolet, nemůžeš si na to stěžovat. Že jo? Stane se, když to uvidíme, stane prostě se. No. Jako, s Koudou to byla sranda, že jo? S Koudou to prostě bylo intenzivní. Že jo? Jo? Já si to teďka pamatuju, že jsem mu rozkopnul vohryzek při zápase. Že jo? Nebo někde v Zábrodí nebo něco takového. Já jsem na něj skákal dropkick z rohu. A jak jsem skákal, jak jsem oběma rohama skočil do ohrysku. Jejda. Teď jsme tam oba leželi a za mnou šel rozhodčí a říká mi, Kouda nemůže dejchat. A já si v hlavě říkám, no proč mi to říkáš, co já s tím teď mám dělat, že jo, jako, tak vole, s tím něco dělej, že jo, já mu přece tady nemůžu pomáhat, ale jako dozápasili jsme to, jo, jako, to jsme dozápasili, ale jako, byla strana, že jo, já si s Koudou doteďka pamatuju, když jsme prostě oba dva leželi na zemi a teď já mu říkám, Koudo, co je dál ve scénáři? A Kouda říká, já nevím. Jo, takže prostě bych řekl, že s Marvelem je to svižná sranda, zatímco s Koudou je to intenzivní bitka ten zápas. A obojí je prostě dobře. Takže vlastně Marvel byl tak pro tu zábavnější část, jak se říkal, takovou tu sranda, fantazie a takovouhle. No jasně. A Kouda byl takový prostě na ty delší, táhlý a krutý boje prostě. Marvel je svým způsobem jakoby na hodně chvatů dělat prostě. Zatímco Kouda je na větší vyprávění příběhu tím, že prostě ti dává pěstí, kope do tebe, škrtí tě volana, zahodí tě do barikády prostě. Jo, je to svým způsobem o těch nejtěžších schopnostech, protože chvaty zvládne každej. Udělat RKO není žádná věda. Jo? RKO jsem zvládal už na té zahradě. Jo? Ale udělat boj tím, že si dáváte pěstí a že dominujete prostě svým způsobem, já bych řekl, svýma schopnostma, který jste se naučili, je podle mě o dost složitější. Jasně, jasně. Jo? Prostě to, že někomu dáváš loket, je větší šance, že ten loket bude vypadat špatně, než že bude vypadat špatně třeba RKO prostě. Rozumím. A že v tom vidíš vlastně takový jakoby rozdíl. No jasný. No. Ale v souvislosti ještě s rivalitama, tak musím zmínit tvůj zápas s Marvelem na Mega Show 6, kde jste spolu završili svoji dlouhosáhlou rivalitu. Aha. Jak vůbec vzpomínáš na tento zápas? A jaké to bylo vůbec zápasit s Marvelem svědomím, že s ním zápasíš naposledy? To bylo o tu masku, že jo? To bylo o tu masku a u tebe o vlasy. Jo, to bylo skvělý. Jako, hele, mě se s Marvelem zápasil jako vždycky skvěle. S ním je to takový, že jakoby si ani na vteřinu nemusí říkat scénář. Protože i když ho oba zapomenete, to samý Kouda a Sebastian Ezeny, jo, že i když zapomenete ten scénář, tak stačí, že ty si ho tahle vemeš a on už ví, co budeš dělat prostě a odimprovizuje ti to. Tudíž já jsem nevěděl, co dělat a tak jsem mu začal jenom škrtit a on to prostě prodával dál, že jo. Jo. A jako ten zápas byl skvělý, já jsem si, že měl, já nevím, třeba 30 minut, že jo. A to byla ještě doba, kdy jsem byl jako v dobrý formě, takže 30-minutový zápas pro mě nebyl problém. Jo. Teď jsem rád, že vyjdu schody. Jo, ale jako bylo to skvělý, já jsem si užil úplně každý zápas, co jsem s ním měl. Jo, a teď ještě, když jsem mu jako mohl sebrat masku, tudíž, když ty lidi věděli, že je to o masku, tak mě fakt všichni nenáviděli, že jo, a všichni na mě bučili, což mi dělá hroznou radost, jako mám vnitřně dobrý pocit, že mě lidi nemají rádi. Jo, fakt mě to jako uspokojuje prostě, jo, když fandějí, tak taky hezký, ale já jsem záporák a mě nemají fandit prostě, jo, já se většinou, i když mi někdo fandí, tak se snažím ho donutit, aby mi nefandil, prostě já na něj klidně plivnu prostě, jo. Jo, jako myslím si, že jako záporák nemám jako zábrany v tom, co bych udělal, samozřejmě bych na někoho fyzicky nezautočil, jenom kvůli tomu, aby mě neměl rád, jo. Ale jakože mi nedělá problém jako někomu vynadát, klidně na něj plivnout, že jo, pokud se kurťák, který mě ochrání, jo. Jo, a s Marvelem jako ten zápas byl superový, že jo, já vím, že jsme tam dělali Death Valley Driver do stolu a všichni z toho skandovali holy shit, že jo. A pak na konci, když jsem si vzal masku, že jo, tak já tu masku mám doteď a přicházím s ní, že jo. Mm-hmm. To jsem se chtěl zeptat, jestli máš sebou vždycky, když to, nebo vlastně doma, mám jako relikvi a vzpomínku na Marvela. Mám doma a vždycky, když mám zápas, tak s ní přicházím, protože já mám teď
jakoby příběh rozjetý, akorát teď, jak byla korona, tak se to v Polsku neuskutečnilo. Ale prostě já mám teď jakoby svýho psychologa v příběhu, jo. A jakoby on na mě dělá svým způsobem pokusy, nějak takhle bych zjednodušeně řekl ten příběh prostě. A vlastně mě jakoby zneužívá, jo. A já mám tu Marvelovou masku, která pro šakala znamená jako poslední záchrana, takový jako jediný symbol reality, že prostě šakal už je tak zblázněný, že neví, co je pravý, ale ví, že ta jediná maska je reálna. Je prostě reálna. Že prostě Marvel je jeho nejlepší kámoš teď. A je to jenom ta maska, ale on si s ní povídá. Rozumím, rozumím. Hele, takhle, zeptám se, co vůbec říkala tvoje rodina to, když jsi se ke klukům přidal, nebo když jsi začal dělat wrestling jako takovej, odrazovali tě od toho, nebo ti vyloženě řekli, hele, dělej, co tě baví. Hele, mě nikdy jako neodrazovali, jako hele, moje máma mě viděla už na té zahradě, že jo. Mnohdy tam je i ve videích vidět, jak máma s máminým přítelem tam grillujou a my se tam mlátíme. Já jsem, že to i někde bude na YouTube ještě, že? Ale my se tam prostě mlátíme a opodál tam prostě oni smažejí bursty. Jo? Jo, takže jako mě v tomhle tom jako vždycky podporovali. Samozřejmě ona jako nebyla nadšená, že jo? Vždycky, když byla jako na zápase a já měl hardcore ještě ke všemu s Marvelem třeba. Jo, tak samozřejmě se asi jako bála, ale jinak podpora tam byla vždycky, jako babička ta to nechápe, no, jako, ale tam se to dá pochopit, jo, ale jinak jako podporu jsem v tomhle to měl jako vždycky, že jo, moje máma je úplně úžasný člověk, takže. Takže žádný odsuzování jakoby samotného v wrestlingu, ne. I když třeba viděla, jak to vypadá, nebo prostě, když byla na show od VCV a koukala, jak to vypadá, tak si třeba řekla, Ježišmarja, to dělat nebudeš a takový. Ne, to ne. Vůbec. Ne, tak hlavně ona věděla, že bych se jí jako, že jakoby s tím nic neudělala, že mě máma nikdy nic nezakazovala, jakoby. Jo, že já si myslím, že i díky tomu s ním mám jako takový vztah, jaký mám, jo, že prostě moje máma mi vlastně jako vždycky věřila, nikdy jsem, já nevím, když se šlo někam chlastat prostě a mě bylo třeba 16 prostě. Tak máma mi to jako nezakazovala, samozřejmě mi neřekla, jo, ožer se do hoven, prostě. Ale jako, já jsem prostě oznámil dupít s kamarádama a šel jsem, že jo. A jako díky tomu ona mi jako v tomhle tom věřila, jako, že nebudu dělat blbosti, protože já jsem jí o tom informoval, že jo. Jo, tím pádem jako mě máma nikdy v ničem neomezovala, jako moje máma je úplně jako přes všechny sračky, co se jí kdy jako staly, že jo, protože máma je jako nemocná, ale to bych úplně neřešil. Nemusíme, jo? Úplně, takže jo, takže prostě přes všechny sračky, co se jí jako děli, tak ona tady byla pro mě a to já jsem byl hrozný dítě, jo? Jako. Chápu, chápu. Hele, ne jako první historku si vůbec vzpomeneš, když se řekne VCV. Ježišmarja. Jak ale musí historii? Být publikovatelná a proč jsi si vybral? Hele, já ti asi ani nevím historku, že jo. Já jediný, co si pamatuju, že když jsme byli na Obscene Extreme, takže tam Bláhys vyměňoval, my jsme na Obscene Extreme dostali totiž poukázky na jídlo a pití zdarma. Takže my jsme měli třeba 3 poukázky na pivo, 3 poukázky na guláš, 3 poukázky na párek. A Bláha chodil a vyměňoval ten guláš za ty piva. Takže mu myslím, že Ezeny dal prostě 3 svoje piva, že jo. Sebastian mu dal, jo, takže Bláhys ten tam prostě chodil zadarmo s pívem, že jo. A to si myslím, že jsem jako, to jsem byl úplně jako vožralej fakt jako megamon, že jo, to jsme prostě, já jsem se pak probudil snad až v Praze, jo. Jo, kde jsme to byli, ale jako si pamatuju, že Bláhys vyměňoval guláše za píva. Takže neměl hlad, jenom, no, jasný, a tak pivo je tekutej chléb, tak no. Tak on si možná ten jeden guláš dal, že jo, a zbytek si prostě povyměňoval. Jasně, no. Tak to je asi jako, co mě nějak tak jako napadne, ono toho asi bude víc, ale tahle si jako napadnu, že jo. Jasně. Jako příběh s tím, že Bláhys spadnul na silnici, do toho znám taky, že jo, samozřejmě, jako říkal. A to už to bylo dvakrát, znám jako taky, ale nebyl jsem u toho, ale jako znám tenhle. Jasně, příběh, no. A bylo to tu hlavně dvakrát, fanoušci, takže na třetíkrát sice se říká do třetice všeho dobrýho, ale myslím, že už by to nebylo ono. Pak já ale třeba Marvel, když jako ti popisuje věci, co se děje, třeba když jsme spolu měli zápas, že jo. A po zápase on jako mluví druhý den nebo třetí den na tréninku a říká, no a my měli ten zápas a teď to začalo, já byl v rohu, on se rozeběhnul, dal mi ten uppercut do hrudi a
a já si tahle ublinknu do masky a pak zpátky. Tak tenhle byl dobrý. Ale takhle, jsi rád, že tu vznikl český wrestling a že to tentokrát hoši dokázal? Myslíš, že to, že WC má budoucnost včera a že by to dokázal třeba někdo jiný? Hele, na 100% má WC budoucnost, na 100% jsem rád, že tady jsou, že jo, jako já bych bez WCV neexistoval, že jo, jako bez WCV by neexistoval Šakal, neexistoval by můj charakter, že jo, prostě, jo, já WCV jakoby jsem vděčný úplně za všechno, ať jsem o nich řekl jako kdykoliv, cokoliv, tak já bych bez WCV neexistoval. A do toho si myslím, že prostě třeba lidi jako Sebastian Kouda, Ezény, prostě, teď Asara, že jo, jo, tak jsou jako, že jim to jako fakt pomohlo, to samý Viking, že jo, i přes to, že zápasí třeba někde jinde, nebo Skal, že zápasí někde jinde, tak bez WCV by jakoby, tam ne, nechci říct, že třeba Skal by jako nedělal profi wrestling, to bych asi jako úplně neřekl, ale řekl bych, že WCV, i přes to, jak kvalitativně to dřív bylo, tak stejně mu WCV dalo základ na to, aby on to mělo pak jednodušší v tom zahraničí, že jo. Prostě už věděl nějaký základ, takže on tam nepřišel úplně jako, že neví, co má dělat. No jasně, jo. Ale už tam přišel prostě s nějakým malým základem. Prostě s tou pro tam přišel. A WCV má podle mě jako na 100% budoucnost, protože za prvý teď je hrozně vidět, že se snažíte. Já si užívám fakt každou show, co teď byla. Jo, samozřejmě vždycky si dá něco změnit a já budu asi vždycky jako na něco remcat, že jo. Ale zase jako já remcám tak, že to jako řeknu vám, víš co, jako že úplně nemám potřebu jako začít teď v tuhle chvíli, že jo, jako dřív, když jsem odešel, tak mi kleslo ego a byl jsem prostě kokot, že jo. Jo, ale teď prostě jakoby úplně, když se mi něco nelíbí, tak to nepíšu do komentářů, ale píšu to Goldovi, že jo, nebo Sebastianovi, to je jedno. Jo, ale myslím si, že má 100% budoucnost teď s tím, že vzniklo AOV, tak jakoby lidi můžou říct, že to je konkurence, což je absolutní blbost prostě, že by AOV byla konkurence. AOV je naopak věc, která přiláká ještě víc lidí a vlastně prostě žijete v koexistenci, nebo jak se tomu říká. No prostě jsme jako spolu, WCV a AOV benefitují z toho prostě oba. Jo, ať už prostě AOV benefituje z WCV, tak naopak WCV z AOV, protože lidi, co chodí na WCV, tak se můžou jít kouknout na AOV. Přesně. Pro změnu lidi, co chodí na AOV, se můžou jít kouknout na WCV, takže bych řekl, že jako ta budoucnost tady rozhodně je a ty lidi to čím dál tím víc zajímá, že jo, teď tomu hodně pomáhá, že je internetová doba, že jo, samozřejmě před 10 lety, jo, tak samozřejmě ty lidi takový ten přístup neměli, že jo. Jo, a nemohli si tolik najít jako těch informací, ale teď v internetové době si myslím, že když jako WCV bude zlepšovat ty show, což zlepšuje, a budete dávat ty videa na ten YouTube a takovýhle, takže to prostě bude růst. Samozřejmě to nevyroste za rok, nevyroste to podle mě ani za 3 roky, že jo, ale, nebo za 3 roky to vyroste nějakým malým procentem, že jo. Ale já se vůbec nebám jako za záležitost na 3 roky, ale na záležitost hodně na 20 let, že jo? Jo. Že si myslím, že WC má reálně prostě budoucnost, stejně má, jako má budoucnost AOV. Jo? Myslím si, že jako, samozřejmě nebude to prostě přes noc, ale rozhodně si myslím, že se zlepšují a ty lidi to vidějí. Takže si myslím, že jako WC na tom bude jenom líp a líp. Stačí neusnout na vavřínech. Je hezký takhle, že to zmiňuje, že ten postup jakoby se snažíš vidět kontinuálně. Což je hezký, jako proto taky vznikl tenhle koncept rozhovoru s názvem WCV Sideline, aby se vlastně lidi seznámili víc s wrestlery současnými i bývalými. A jak říkáš, no, nebo jak jsme se bavili před rozhovorem tady, že to má vlastně úspěch, že se ti ty rozhovory líbí a tak. A já se ještě rovnou zeptám takovým oslým můstkem, jak v tvých očích hodnotíš WCV od začátku až po tuhle dobu? Říkal jsi, že tam posun vidět je, tak jak bys to zhodnotil od roku Kodiaka až po poslední akci Resurrection? No tak jako ten posun je jako monstrózní, že jo? Jako, ale i na tom roku Kodiaka, když se jako koukneš, tak občas tam ty chvaty, co dělají, jsou něco, co se jim jako opravdu daří. Akorát samozřejmě dřív to byla prostě bych řekl jako větší sranda, nebo jak bych to jako řekl.
Jo, že jako nikdo nevěděl, jak se to reálně trénuje, že jo, našel jsi prostě nějaký YouTube video, kde ti prostě týpek, který sám nebyl ani profesionální vrastar, ukazoval, jak se padá, jak se dělají chvaty, že jo. Jo. Zatímco prostě potom to začalo jako postupem času se jako zlepšovat i tím, že přišli jako noví lidi, jo, protože ty nemůžeš prostě jako tvořit příběhy furt jenom když jste čtyři prostě, nebo když vás je jako 8, tak už jo, to se dá jako promíchat, že jo, ale tím, že přicházeli noví lidi, ještě ke všemu jako bych řekl, že prostě, jak prostě řekl, že nevím, já, Marvel, Sebastian, Ezeny, i Blahis, jo, byli prostě lidi, co sem přišli a měli vlastní vizi, vlastní nápady, což mi občas u současných nováčků jakoby chybí. Že se jakoby myslí, že všechno přijde samo. Zatímco já si myslím, že prostě ta naše generace, co jsme jako tam zápasili, tak jsme přicházeli s vlastníma nápadama. Takže takovou tu kreativní jiskru jste tam dávali. Jasný, jo. A proto mi přišlo, že jako díky tomu se to podle mě jako zlepšovalo, protože jako už to nevypadalo všechno stejně, protože každému se líbilo něco jiného. Protože že jo, třeba Já jsem byl tlustý dřív, jo, ale třeba jako Sebastian měl jen 70 kilo dřív, že jo? Tudíž bylo úplně od začátku jasný, že bude zápasit úplně jiným stylem než prostě Kouda, Kuba a takovýhle, protože je prostě menší, že jo? Jo? Tudíž prostě bych řekl, že jako každý k tomu něco přines, že jo? Jo? Pak už lidi začali jezdit jako na nějaký tréninky do zahraničí, už se jako víc vědělo, jak se to dělá, jo? Teď už bych řekl, že prostě jako lidi přesně jako Kouda, Sebastian, Ezeny by prostě zvládli odimprovizovat zápas s prstem v zadku, jo. Jo, což se prostě o některých jiných říct prostě nedá, jo, a to trénuju docela dlouho. Rozumím. Vem si, že prostě Sebastian měl zápas snad po měsíci a pak za půl roku vyhrál VCV titul, že jo. A on ho nevyhrál kvůli tomu, že jo, bylo málo lidí, on ho vyhrál, protože už byl v té době reálně jako dobrý a zvládnul udělat zápas, že jo. Zatímco u některých tady to prostě nevidíš, že jo, že prostě jako, on se řekne, je to nahraný, je to jako jenom titul, že jo, ale furt jako ty, když máš titul, tak bys měl být jakoby ta nejvýraznější hvězda, furt by se to mělo točit hlavně kolem okolo tebe. Tím neříkám, že když jsi šampion, tak celý koluje, co má 15 minut, má být jenom o tobě. Ale ty bys tam měl být ten nejvíc výrazný vždycky. Mm-hmm. To neznamená, že ty ostatní příběhy mají být špatný. Ani že tvý mají být lepší. Tvoje mají být jenom víc vidět, protože jsi šampion. Jo? Jasně. Jako, já nevím, když ti Reigns přijde do SmackDownu, tak on tam sice nezápasí, ale i tak je ta show o něm. Jo? Protože není, je výrazný. Není to hlavní příběh, ale přijde tam a ty víš, tohle je ten šampion. No, tady má prostě manažera, co za něj mluví, tady má ty dva poskoky, jo, a viditelně je to největší hvězda, jo, a vidíš to prostě na tom, ale jako, a pak máš prostě druhý příklad, a to je Kofi Kingston, když byl šampion, že jo, jo, ten ti přijde s titulem a, no, hezký, Kofi s titulem, ale kdy už přijde ten Lesnar, jo? Kdy přijde ten? Jo, jo, prostě jako, samozřejmě za to nemůže Kofi, jo, za to může prostě booking. Jo, ale furt prostě, když jsi šampion, tak bys měl jako to víc točit okolo sebe, no, a nějak jako se vyvinout, že jo. Jo, neměl by ses prostě chovat furt stejně, protože každá prohra nebo výhra, každý segment by tě měl někam posunout. By měl ovlivnit tvůj charakter, jako kdyby se to dělo reálně tobě, jo. Proto vzniknul Šakal, jako psychopat Šakal, protože Šakal prohrál snad 3 zápasy po sobě vo VCV titul. A tak se z toho zbláznil, jo? A to bylo celý a byl to prostě příběh. I prostě z prohry se dá udělat, ale prostě pak si vemeš toho Kofiho Kingstona, který je hlavní šampion, prohraje za 3 vteřiny s Lesnarem a o týden později háží palačinky, jak kdyby se nic nestalo. jo, prostě jako, má to mít nějakou stálost, prostě má tě to posunovat všechno, jinak to ty lidi nebaví. V tomhle bylo hezký, co tu říkal kdysi Ezeny, že vlastně v Japonsku, v NGPW, že vlastně tam nezapomínají na to, co se stalo, že tam, vlastně, když přijde Okada, zmlátí někoho, toho dotyčního třeba Shinsuke Nakamura, tak ten Okada, když bude mít ten třeba za 2 roky zápas, tak přijde Nakamura, hej,
ty jsi na mě zautočil, tamhle zkazil jsi mi titul, pojdeme do sebe a ujasníme si to jednou provždy. Ale tě ale třeba v Japonsku, tak právě Okada, tak přived Vila Ospreyho, nevím, jestli znáš, ale je to... A něco mi to jo. Říká to jméno. Asada ho nosí furt na triku, nevím, jestli teď, ale... No, tak prostě Okada měl přived Ospreyho, který je Američan, myslím, nebo teď bych kecal, jo, a přived ho do Japonska. A už tam jsou, nevím, 5 let a Osprey nikdy neporazil Okadu. Mm-hmm. Nikdy. Za celých těch 5 let měli spolu třeba 15 zápasů a vždycky vyhrál Okada. Mm-hmm. Ale každým tím zápasem byl Osprey blíž k vítězství, mm-hmm. že se jakoby zlepšoval a byl skoro lepší než jeho mentor. Jakože se vlastně nenechal nachytat na ty tričky, co vymýšlel Okada. Jo, že prostě po jeho finisheru, tak po 5 letech po něm zvládnul i kopnout. Sice hned dostal druhej, ale teď už jakoby ten jeho charakter věděl, že jeden nestačí, což znamená, že je silnější. No a teprve po 5 letech, snad před 5 rokem, tak ho Ospreay porazil tím, že prošel heel turnem a začal podvádět a vyhrál Ospreay. Tak to je hezký, ale... Po 5 letech. A všichni si to tam prostě pamatujou. Jo, tak to má prostě být. Jo, nemůžeš přece jako... Já nevím, tyjo, jako... Jako kdyby prostě, nevím, Rollins a Reigns byli nejlepší kámoši, jako týden po tom, co zradil Rollins Shield, jo. Prostě nedává to smysl, že jo, ty lidi si to měli pamatovat. Ale teď zabrousíme do té černé doby, co si krátce tady zmiňoval, a to bylo, že před Mega Show 7 si z WCW odešel ve zlem s klukama, že jste se vlastně ani nemohli přijít na jméno, hádali jste se přes Facebook, ty si dával ty příspěvky takový. A teď nedávno jsem se dozvěděl, že vlastně se s Koldou bavíš, píšeš si s ním, jak si to teď říkal, po BCVčku, rozebíráš s ním videa. Můžeš tady konečně objasnit tento v podstatě incident a co se jakoby stalo a vlastně co tě úplně s BCV dalo dohromady zase zpátky? Ale já bych úplně neřekl, že by mi něco jako dalo spát, protože já jsem nikdy jako neplánoval, nevím, přestat chodit na show nebo něco takového. Mně se prostě jenom nelíbilo to, jak to tady funguje. Já bych řekl, prostě jenom syndrom vyhoření prostě, jo. A to bylo nejenom, že se mi nelíbilo, jakoby, jak jsem nějak prosazovaný nebo jak jsem jako prezentovaný. Do toho se mi nelíbilo, že zápasejí lidi, kteří si to podle mě nezasloužej, jo. Což je chyba prostě jako... která se dělá ale vždycky, jo, a to mě na tom jako štve nejvíc, že my všichni víme, že jsme všichni dostali zápas moc brzo, nebo skoro všichni, a že to stálo za prd. A i přesto po 10 letech dáš někomu zápas po měsíci. Jak můžeš jako opakovat tu samou chybu, když víš, že to bylo špatně, jo? Rozumím, no. Jo? To je prostě Bláhy s Ezénym dostali zápas taky jako po měsíci a stálo to za prd, že jo, jo. A najednou tady jsou znovu lidi, kteří dostanou zápas po měsíci. Jako proč? Jo? Jako se já to říkám, máme prostě v rukou život toho druhého. A já odmítám zápasit s někým, kdo mě může zranit prostě. A ne, že mě může zranit jako svojí chybou, ne, on mě zraní svojí neschopností. Jo? Mm-hmm. A to bylo to, co mě jako štvalo. Pak samozřejmě se zrušila averze. A já místo byl v plánu, že budu mít zápas o titul. A teď tady nejde o titul, jo? Ale že prostě jsem měl mít zápas o titul v triple threatu s Kódou a Sebastianem. A místo toho se prostě řeklo, hele, tak nic, averze se zruší. Jo? Pak jsem ještě zjistil, že prostě jako Kóda říká, že jako averze vznikla jenom kvůli tomu, že chci prosazovat sám sebe a na nikoho jiného nemyslím, což vůbec nebyla počáteční myšlenka averze. Já jsem vždycky myslel jako na celek, já jsem se fakt snažil jak dement, jo. Já mám, ty vole, mě chybí vás v koleni, jo, záda mě bolej od rána do večera, jo. A pak prostě místo zápasu o titul, máš dostat zápas prostě, já nevím, jestli můžu říct jeho jméno, ale tak zápas proti Rakerovi, který je prostě nebezpečný, jo. Jo, prostě týpek ti je schopnej narvat 4 pravý kolena do žeber, ale pak ho upevníš trošku v headlocku a brečí, že ho to bolí. Jo, tak jako sorry, ale s tímhle člověkem já nechci zápasit. Mně už není 17, jo, já si uvědomuju, že to, co se děje v tom ringu, může mít doživotní následky. A tak mě opravdu štvalo, že místo toho bych měl prostě, konečně, já jsem zápasil s nováčkama 3 roky v kuse. Mm-hmm. Jo, o hardcore se mnou šli samý nováčci.
Jo, a najednou jsem konečně měl příběh, který mě bavil. Mohl jsem mít zápas o titul a místo toho ti řeknou, dostaneš Rikera, který v tom ringu neměl absolutně co dělat prostě. Jo, byl nebezpečný prostě. Jo, dřevěnej, veme si Kanady do ringu prostě i po tom, co se mu řekne, že je tam nemá nosit, že je to prostě nebezpečný, tak si je veme znova. Jo, a prostě to byl jakoby vrchol, prostě tím já jsem cítil, že už mi to jako nepřináší radost, protože už třeba poslední jako 2 roky jsem nadával na to, že se mi jako nelíbí některé věci a přišlo mi, že místo toho, aby to někdo bral jako objektivní kritiku, tak jsem byl vlastně zakreténa. Jo, jasně, což mě prostě jako mrzelo, protože já jsem se fakt snažil jako proti komukoli, co jsem, proti komu jsem byl, tak jsem se snažil ho prosadit. Jo, snažil jsem se mu odcelovat jakoukoliv blbost, co si vymyslel, ale pak ti prostě řeknou, že budeš mít zápas s člověkem, co tě může zranit, a to se mi prostě nelíbilo, tak jsem skončil, že jo. Rozumím, hele, jako osobně by mě to taky mrzelo, jako kdyby něco takového ambiciozního třeba zaniklo. Ale nemáš to teď jakoby klukům za zlý, nebo jako vyčítáš? Ne, to v žádném případě, ježišmarja. My jsme se s Kódou jakoby začali bavit pak docela brzo, že jo. Sice ne na takový úrovni jako teď, ale my i v tu dobu, kdy já jsem psal ty statusy, tak my jsme si jako s Kódou furt jakoby psali, jo? Jako, že jsme si občas jako napsali, co a jak bylo, jo? Takže já si nemyslím, že by jsme se úplně přímo jako, nevím, 2 roky v kuse nenáviděli, jo? Jo? Do toho furt jsem chodil na show, furt jsem dělal reakce, jo? Takže jako si myslím, že to nebylo úplně jako o nenávisti, jo? Jenom mě to prostě jako štvalo, že jakoby někdo řekne, že averze je jenom, abych jako sám sebe prosadil, přitom si zapneš segment averze a ten segment byl prostě dobrý, vyprávil příběh, ale pak vidíš prostě video, jak Riker běhá po lese prostě, jo. A ty si říkáš, no ty vole, takže tohle je lepší než to, co jsem myslel já, jo. Jo, no to tě prostě naštve, no. Rozumím, ale jako stalo se. No, ale jinak si jako nemyslím, že bychom jako i prostě v tu dobu, co jsem vzal statusy a nadával jsem na VCV, tak my jsme si jakoby s Kódou během toho jako normálně psali, že jo? Jakože asi ne tak často, jako si píšeme teď, jo? Ale jako rozhodně jsme si jako nepsali prostě a nenadávali jsme si do čuráku, že jo? Jenom jsme si jako víc vyměňovali názory, že jo? A řekli jsme jako, co se nelíbí, takže jako já bych řekl, že jako nějaká nenávist v tom úplně jako nebyla, možná první 2 měsíce, jo, ale potom my jsme si jakoby zrovna s Kódou jsme si psali vlastně jako téměř okamžitě, bych řekl, jo. Takže vlastně furt jste to probírali a teď je to vlastně takový jako v pohodě víc ještě, než to bylo jakoby při tom tvým odchodu. Tak je to úplně v pohodě, bych řekl. Jasně. Hele, před rozhovorem tady jsme se o něčem bavili, nevím, jestli to není tajné, ale zaslechl jsem, že čekáš potomka. Moc ti k tomu gratuluju. O, děkuji, převelice. A za celý VCV ti gratuluju. Takže ti toho dostanou za Já jsem se chtěl zeptat, budeš z tvého potomka chtít udělat jedno dne v restauraci? Ježiš, já si budu švihat nebo vozem hned, jak přestane mít to měkký na hlavě ze zádu. Nebo chceš držet vlastně od této zábavy dál? Protože přítelkyně ta říká, ona hraje americký fotbal a ona to z něj chce mít americkýho fotbalu. A já říkám, jo? Ale když bude úplně malý, co myslíš, že ho bude bavit víc? Koukat na ten americký fotbal? Nebo že mu tam zavnou bujaka? Můj syn ještě, už bude to kluk, takže já si můžu kupovat hračky a dělat, že jsou pro něho. Jo? To je prostě úplně skvělý, že jo? Já se těším. Že jo? Takže jako 100% z něj bude vrastat, ať si přítelkyně myslí, co chce. Že jo? Já tam sebou budu švihat vozem, že ho si píš, že ho to bude bavit, že ho nějaký americký fotbal, to umí každej, že jo. Mně přijde táta, udělá back bump a on, yeah. No to si píš, že jo, já prostě, hned jak nebude mít to měkký ze zádu na hlavě, tak pojede. Jasně, rozumím. Ale ještě jednou ti takhle gratulujeme za celý VCV. A snad se někdy dočkáme, že bude členem VCV rostru. Jo. Ale blíží se takhle 10leté výročí VC, které se bude konat 25.6. tady v Sokolovně v Jinonicích. Budeš na této show nějak zapojen, ať už jako divák nebo součást show? Poněvadž by bylo hezký tě tam mít, jelikož jsi součástí historie VCV. No, jako ona má v ten měsíc přítelkyně termín porodu, že jo? Takže
Já nevím, doufám, že to nějak zadrží a já budu moc jít na wrestling. Jo? Takže jako samozřejmě jako plánuju tam jako na 100% jít, nevím, jestli se mnou jako něco v plánu, jestli jo, tak jako klidně, ale jako říkám, přítelkyně má, že jo, prostě termín ten měsíc, že jo, takže doufejme, že to vydrží, ať můžu na wrestling. Rozumím. Ale akorát poslední otázka na tebe. Plánuješ se jednoho dne do WC vrátit, nebo to máš už jako ukončenou kapitolu? A tak asi určitě, že jo, jako jestli bude jako zájem, abych se vrátil, tak jako 100%, že jo. Já si myslím, že tady jako dost jako lidí, se kterýma se dá teď jako krásně pracovat, že jo, a jako já nebudu lhát, že mi to jako nechybí, že jo, jo, protože furt to bylo, že jsme zápasili třeba 5x za rok, zatímco teď jsem měl zápas před 2 rokama naposledy, a to v Polsku, a pak přišla korona a já jsem nikam cestovat nemohl, že jo, takže mě to jako samozřejmě chybí, že jo, jenže na druhou stranu prostě se mi tady nelíbily některé věci, že jo, jo, ale co, který, no nevím, teď už mi vadí spíš jenom některý lidi. Jo, ale jako to je všechno, takže jako já jsem návratu plně otevřený, že jo. Jo, můžu nakopat kódový prdel znova, že jo. Ale to rád slyším. Já jsem rád, že jsi na nás tady udělal část. Mě bylo ctí tě tu mít. Já taky děkuju, že jo, já jsem byl nervózní, ale užil jsem si to, že jo. Děkuju. Že jo, to je like, odběr, že jo, klidně dislike, oni se teď už stejně nepočítali. Dámy a pánové, tohle byl 6-násobný hardkorový šampion, bývalý člen VCV Original Wrestling a současný dojelbý fanoušek Jindřich Kalaš alias Šakal. Tohle je ode mě a od něj všechno a my se těšíme zase příště u dalšího dílu VCV Sideline. Zatím čau. Назар.